Ahoj, tady Pavel. Dneska s váma chci sdílet jednu věc, která mi v poslední době obrovsky, obrovsky a, pomáhá v konzumaci těch správných a, informací, ve vzdělávání se, v učení se. A týká se YouTube videí. Jo, tady mám stránku Alexe Hormoz, jeho přeho poslední dobou docela dost sleduju, ale a, týká se to celkově, a, celkově vlastně práce s videama, protože v momentě, kdy vyjde nějaký nový video a teď má 25, 30, 50 minut a, a já vím, že vlastně by v něm mohlo být něco zajímavého, ale nevím přesně co, nevím, jestli mu chci věnovat prostě 50 minut, minut času nebo nebo nechce, jo. to znamená, co často dělám, vytvořil jsem si v rámci a v rámci našeho nástroje Futurebot AI jsem si vytvořil vlastně nástroj, který dlouhou dobu byl neveřejný, a který umožňuje udělat z toho videa myšlenkovou mapu. I z anglického videa uděláte myšlenkovou mapu v češtině, jo? Takže jo, pojďme, si, pojďme si to ukázat. Já jsem ten nástroj dneska zveřejnil. Nazval jsem ho, nazval jsem ho Podrobné výpisky. Jo, takže když tady zadáte, tak jsme v podrobných výpiscích. A pojďme si ukázat, jak to může, jak to může krásně fungovat. Vlastně. O, pojďme zkusit třeba tady to 50 minutový video Alexa Hormozeho možná se na něj chci kouknout, možná se na něj nechci kouknout ale každopádně to video je v angličtině o, takže i když na něj pak budu koukat nej, nejdřív si to vyhodnotím zkrátka, jestli na něj chci koukat nebo ne to znamená, já ho zadám do tady toho nástroje URL adresu toho videa o, a prostě si udělám podrobnou myšlenkovou mapu toho co je jeho součástí? abych bych to video nacítil, abych pochopil základní principy ještě dřív, než na to v té angličtině půjdu koukat. Tak kliknu na generovat. Tak chviličku, chviličku počkám, už se mi video zpracovává, a vidím tady, že se zpracovává takhle jako myšlenková mapa. A zároveň pod tím se mi zpracovává jako takový strukturovaný, strukturovaný text. A já si, to, já si to vlastně můžu pročíst. Můžu se kouknout, o čem to video je na této myšlenkový mapě. A následně. A na základě toho se rozhodnout, budu na to koukat, nebudu na to koukat. A přiznám se, že velmi často na videa nekoukám, protože samotná myšlenková mapa mi pomůže to zanalizovat a vytáhnout vlastně z toho ty klíčové myšlenky. A už třeba nemám potřebu se na to video kouknout. Jenom v momentě, když je to něco fakt, fakt super a vidím z té myšlenkové mapy, jo, tohle to mě zajímá do detailu, tak se kouknu na to video. To znamená, umožňuje mi to mnohem líp a, nacítit, a, na jaký video chci koukna, koukat. Mimochodem, pokud chci jít ještě víc do hloubky, tak tady je pak možnost vygenerovat ještě podrobnější myšlenkovou mapu v druhém kroku. A, co je zajímavý zároveň, že, jak jste si asi všimli, myšlenkovou mapu mám v češtině, i přestože a, původní a, video je v angličtině. A, a můžu si ji stáhnout, můžu s ní dál pracovat. Jeho. Takže a, vlastně v momentě, v momentě, kdy si tu myšlenkovou mapu a, vygeneruju, tak můžu jít ať už tady je ta ikonka, jo, můžu jít tady dole a je tu stáhnout markdown soubor, nebo počkáme, se vygeneruje tahle ta větší a vlastně no, si ji můžu stáhnout jako markdown soubor jo, stáhnout markdown soubor a stáhnu si to a v momentě, kdy se to stáhnu, tak Markdown soubor umí otevírat celá řada softwarů na myšlenkový mapy. Takže já se to můžu uh, otevřít jako myšlenkovou mapu. A vlastně uh, tady mám editovatelnou myšlenkovou mapu. Do hloubky jdoucí uh, myšlenkovou mapu na základě tohodle YouTube videa. A... Uh, a pokud mu chci porozumět víc do hloubky, tak si ho teďka můžu pustit. Jo. A, ale teďka, když si ho pustím, tak já, já to stopnu. Teďka, když se ho pustím, tak na něj můžu koukat s touhletou myšlenkovou mapu, mapou, kterou mám před sebou, takže mu mnohem líp porozumím a můžu si zároveň před té normálně editovatelná myšlenková mapa, jo, tak si můžu o, normálně psát a poznámky a k tomu videu a můžu opravdu a s tím nějakým způsobem, a nějakým způsobem a pracovat, což je obrovská, obrovská síla, vydá se už špatně konzumovatelný. Tímhle tím způsobem je to a konzumovatelný a mnohem a mnohem a snadněji. A to znamená, No, pokud, si to, pokud, si to, chcete vyzkoušet, tak ve FutureBotovi najdete nástroj podrobné výpisky, můžete si to vyzkoušet. Samozřejmě a není to jenom na přepis YouTube videí, vy těch, těch, věcí, který můžete tam, z kterých můžete udělat myšlenkovou mapu je víc. Třeba váš, a, a váš nějaký meeting, nějaký poznámky, a knížka, a, článek těch věcí je a celá řada, můžete zadat instrukce, nebo můžete i dát téma myšlenkový mapy bez toho, abyste měli a měli a ty, a, a ty zdroje, jo? to znamená, můžete tu napsat třeba, já nevím, jak vytvořit svůj první online kurz a, a vlastně generovat a i bez toho, aby jsme zadávali zdroje, tak nám to je schopn uh, připravit uh, krásnou myšlenkovou mapu, uh, kterou si zase následně můžu uh, stáhnout a mám, mám vlastně nějaký podklady pod to, jak, uh, jak připravit online kurz. Jo. Tak, mám podrobnou myšlenkovou mapu, uh, stahuju a zase si ji můžu otevřít, a otevřít jako editovatelnou a myšlenkovou mapu, a kde už bych si to mohl a prostě s tím, s tím hrát a vytvářet si a tady nějaké svoje vlastní podklady na téma, jak vytvořit svůj první online kurz. A takže obrovská, obrovská hodnota v tomhletom, a v tomhletom nástroji který máme nově ve FutureBotovi, jmenuje se podroben výpisky. Pokud FutureBota nemáte, tak není nic jednoduššího, než se ho jít vyzkoušet na adrese futurebot.ai si můžete aktivovat 14-denní zkušební verzi to znamená, pojďte to, pojďte to zažít v praxi. Samozřejmě těch nástrojů, pak FutureBot obsahuje mnohem, mnohem víc, ale tohle je něco, co jsem se přistihl, že využívám velmi, velmi často a obrovsky mi to usnadňuje každý den učení se, vzdělávání se, vytváření zároveň obsahu a tak dále.